A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Markéta Hrubešová. Markéta Hrubešová, česká herečka, která se ovšem vrhla na vaření s vervou. Někde jsem zaznamenal, že říkáte, že vaříte s vášní, že vás to vášně vybaví. Opravdu? No, já bych to jinak nemohla dělat. A já si to neumím představit, jako vy ráno vstanete a už se těšíte, jak budete vařit? Ne, to vůbec ne, ale já vlastně když... Pardon, zatímco budete mluvit, co je tohleto? Jo, tam se dovoluju vás pozvat, to je hrášková pěna se slaninovým chipsem, to jsem vyráběla dneska před show a je to i pro kapelu, kluci. Takhle, já jsem se radoval, že si odnesu domů, to je i pro kapelu. Já vám když tak potom udělám, je to pro kapelu a pro hosty a pro pana Vodvárku, tam si dovolila. Pro pana Vodvárku, jsem... Pane Vodvárko, mohl byste se zastavit, teda pojďte si. Pojďte si, já si vezmu tohle a když si vezmete, vemte to takhle kapele taky ještě, jo, prosím vás. Tady ještě pro hosty dva musí zůstat, ještě pro naše hosty. Ještě dva tam musí zůstat. Mm-hmm. No tak chlapci, vemte si tak, aby tam dva zbyli. Já jsem to sešla spočítat tak, aby to vyšlo na všechny, ale... A prosím vás, a co jste říkala, že to teda je? Můžu to ochutnat? Určitě, já budu ráda. Hrášková pěna se slaninovým chipsem. No to ale výborný. A je to taková moje... Mě v životě nenapadlo, že z hrachu se dá udělat taková žračka. Já jsem koukal, a vy vydáváte kuchařky, že jo, knížky dokonce. No, já jsem vydala takovou... už tři a já jsem s dovolením tady přinesla pro vás ukázat... To jste hodná, nevím, jestli ji použiju. Ne. Tuhle tu asi možná si musíte počkat, až Jáchym trošku povyroste, protože to je kniha pro děti, která se jmenuje Pan Barbora. Jste asi ztratila pojem o čase, že jo? No, tak... Až Jáchym povyroste, jste řekla? No, a tak... kolik myslíte, že je Jáchym? 18. No? No. A do kolika jako musí růst, než si to bude moct? Ale ne, já myslím pro vnoučata jako. Jo, takhle. Jo, takhle. No, a... Já mám vnoučata už, ale vnoučata nevařej. No, ale těm se čte tahle knížka a s těma můžou uvařit ty rodiče nebo prarodiče třeba vy, protože tam jsou úplně jednoduchý recepty a vy to zvládnete. No. Jo, čili já to dětem budu číst, přitom jim to budu vařit? No to no. Neponesu ani domů. No, ale jo, tam jsou právě, to je takový příběh o plodinách z Nového světa, který jsem přicestovali, ale zároveň se nabízelo, aby tam bylo i pár receptů, abych úplně se nevydala jenom jako na spisovatelskou dráhu, tak přece jenom píšu ty kuchařky, tak jsem vymyslela něco pro děti, aby to bylo fajn, že prostě to stolování je hezký, že když si jako rodiče sednou s dětma, nebo si spolu něco uvaří, tak k tomu mají ty děti potom jiný vztah, než když vlastně jenom sedějí třeba u televize a někdo jim něco přinese a oni to snědí. No to je ještě ta lepší varianta, že jim někdo něco přinese. No, ne, varianta, právě. Že sedí jenom u televize. No, no, a tak si myslím, že by se to i dalo a já jenom... A vy máte představu, no. Že jako já bych četl ty knížky a přitom bych jim vařil to, o čem se tady píše? No, až třeba druhý den, tohle to je třeba takový jako... Jo, takhle, že to je na celý no, období potom, jako... No, no, no. A my jsme to právě to bych pustili... si musel vzít dovolenou asi, že jo, že bych řekl, teďko budeme pomalu, dělat tu knížku od Markéty. Pomalinku. Já vím, ale tady už to začíná. To, co jako nenávidím. Rajčata křížem nařízněte. Jak křížem? No, takhle. Takhle? No. Vložte je na chvíli do... A už to začíná. Den v háji. Vložte je na chvíli do vroucí vody, oloupejte. Maminka. No. Seřízněte bršky, vlastně. Také mami. Jo, tady je to už rozdělený. No, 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 právě protože, aby děti si třeba neublížily. Tak ale tady je hodně maminka, to by mě nevadilo. No. No. Tak genderově to asi není správný, ale já jsem si říkala... A tady zase je maminka, tak tatínek zatím vypadá to nadějně. Že bych to mohl dát dětem i s maminkou, že bychom si... A jak vy se koukáte na tyhle ty zdraví výživy, to teďko na ty trendy, jak jsou, víte co, že se obě... Teď máslo třeba, že jo? No, to je strašný, ale tak máslo je jako úplně skvělá věc, ale já spíš jenom mám pocit, že jako je takových právě všech trendů, diet, různých směrů nových, že úplně jsme se, myslím, jako spovykali jako lidstvo, mi to připadá, že vlastně už nám se ztratil úplně ten jako zdravý lidský rozum
a že prostě si ubíráme věci, které jsou dobré, které jsme jedli po staletí, tak najednou posledních 5 let mám pocit, že to zbláznilo a všichni jako začnou říkat tohle a teď se děláme jako, že stres z toho jídla, z který by mělo být radost, tak my vlastně se strašně strašíme a tohle nám ublíží, to nám ublíží, tam to má kalorie, tohle nemůžeš jíst, tam to, potom ti bude špatně, to jakože vlastně no je, no, to je. Je to takový jako brutální a přitom, do, no. Do toho přibývají takový ty různý semínka, takový jako ptačí zoby už no, úplně. A oni jako říkají, že to je super potravina, na to já jsem úplně alergická, že super potravina vím, je no. Úplně všecko, protože prostě v malém množství má, on nemůže nic uškodit, ale když máte stejně já nevím, nějakých semínek sníte, pardon. No, můžete 4, mluvit, jak chcete. 4 kila, jako to je nesmysl, protože vám to udělá něco špatného zase na druhé straně, takže jako taková ta vyváženost, rovnováha, pohoda, pak najednou díváte se a lidi chodí s dětma jakoby na nedělní oběd do multicenter a jedí tam takový ty přesmažené věci, jakože najednou no. To místo, aby ta rodina byla spolu a povídali si o tom, jak, co je baví a co mají rádi a jak prožili den a tak, tak najednou jsme se úplně tak jako zbláznili. Ne, tak počkejte, Markéto, to bych s váma tak úplně nesouhlasil, protože tam máte klid, můžete se celá rodina věnovat sami sobě, jídlo vám přinesou a vy ho sníte a hezky se povídá, když se jí. Oni jsou taky rodiny, kde když se vaří, tak se musí být sticha, protože se vaří. Maminka, tatínek jsou hysterický ve vaře a podej mi maso a tohle a už to je teplý a zceť to a tyhle ty pokyny. Takže všichni pak chtějí, aby to celá rodina chválila, i když to skoro nikomu nechutná. Pak prudějí tím, co, jak to vařili, co do toho dali všechno, mě to taky je jedno. Jo, cítíš tam tu majoránku, já jsem dala malinko, mě to je úplně jako... Jo, čili oni jsou rodiny, který uvaří a způsobí tím katastrofu všem, který pozvou, protože zatížejí tím gastronomickým světem ty lidi, kteří se chtějí jenom najíst a bavit se o světě, že jo. Tak jako to bych se zastal těch, co se jdou najíst. Oni si chtějí povídat o něčem jiným, jídlo je potrava. Jíme, aby jsme jedli, jíme, aby jsme žili, než jíme, abychom jedli, že jo. No, ale zase musíme přemýšlet o tom aspoň malinko, jako co jíme, protože jako já nechci, já chraň Bůh, já nejsem vůbec žádná vyživářka, ale jenom, že jakoby zapomínáme, jako že to je náš pohon a vlastně potom dáváme strašný peníze třeba za léky a za nějaký jako přípravky šílený, protože je nám špatně, ale protože kdybychom si koupili kousek dobrýho a v klidu to snědli ve stresu a s radostí, tak vám ani buček vlastně neublíží. To není jako buček se zelím je skvělá věc třeba. Do toho přibývají ty potraviny, které člověk ani nezná, ty z těch cizokrajných zemí, že jo, různý. No, ale to, já myslím, že to je taky úplně jako nonsens, že vlastně bychom měli jíst tak zhruba, to, na co jsme zvyklí tady v té naší kotlině. A... Ale já jsem si třeba tady zvyk na krevety. Ale jo, já neříkám, ale taky je nejíte každý den. Že? Každý den na chobotnice taky. Já tak... dokonce mám pocit, že to sem patří. No, ale tak jako občas jo, já neříkám, že jenom tady budete sbírat brambory a červenou řepu, chraň Bůh, člověk, jako ta pestrost je krásná, ale jenom, že jako vlastně někdy furt, jako právě je to přes sucho hrozně, přes nějaký jako dlouhý transporty a teď se podíváte na tu konzervu a vidíte, že to vydrží ještě do příštího tisíciletí a tím pádem to nemůže být prostě dobrý. A znáte to dneska v restauraci, když vám přinesou jídlo nebo rybu, tak řeknou, je jí 6 měsíců, žila v tomhle moři. potápěla se 100 metrů pod hladinu a teď takhle s ní hážou, jo, abyste ji viděla, anebo tady máme hlavouna, nebo co, to je král moří, jo, a tady je dobrý, je to porce teda pro 4 menší nejsou a teď furt takhle dělaj, no, což proč takhle dělaj, pochopíte, když platíte potom, protože on se raduje, že si to objedná. Já vím, že jsem teďko nedávno byla v Masně a kupovala jsem nějaký ledvinky na nějakou moji specialitku a říkala jsem paní prodavačce, že bych chtěla 30 deka ledvinek a ona říká, a nechcete něco jiného? A já říkám, ne, já bych chtěla ty ledvinky, prosím. A říká, opravdu nechcete něco jiného? Říká, ne, ty ledvinky... Když já to strašně nerada beru do ruky. Říkala prodavač.
Ježíš. No takže ne každý to má rád, no. To je tak prostě. No to taky byla doba, kdy se říkalo, že se tohle nemá jíst, ty vnitřnosti. Že? No jo, ono už se toho říkalo. No, ale tak říkalo, ale je pravda, že zdraví škodí každý nádech, jak já říkám. No, ale a máte svůj nějaký recept, jako, který jste vymyslela? Teda, jako je třeba tenhle hrášek? No tak já vymýšlím v podstatě hodně všechny recepty do svých kuchařek, nebo se je snažím varírovat, protože ono, já to vždycky s oblibou říkám, že to je jakoby třeba v hudbě, že už jsou akordy, jsou stupnice, a jsou tóniny a vlastně jenom záleží na tom, jak to poskládáte a buď prostě vznikne nová hezká písnička, nebo anebo už jenom zahrajete to, co někdo zahrál, ale může to být taky fajn, jako to záleží, jak to prostě podáte. No, no a ještě máte nějaký způsob, jak vařit, aby člověk jako netloustnul? Máte nějakou přesou vody, jete, jako, nebo jak se stravovat, aby člověk netloustnul? Já nevím, slovo dieta je pro mě ne dieta, jako no takový šílený, ale jako tak jeste všechno s láskou. No to, když dělám, to je hukot. Ale ne, ale jako menší porce třeba a nějaký sport do toho třeba trochu malinko jenom. Jo, že si mám jabko jako trmelec. Markéta Hrubešová.